Peter, wake up. Achtung! Čau fanoušci of punku. Je tu šestá možnost získat dvojnásobek a slavenku na náš koncert Dresden Invasion v Modrý opici 28. února. A jelikož venku zase přituhlo, k lístkům tento týden přihodíme ještě tenhle parádní kulich. Pro získání lístků a kulichu nám odpovězte na otázku. Jak se jmenuje duchovní otec kapely Freckles Music, který naší kapelu v roce 2002 spolu s profesorem Ondřejem zakládal? Odpovědi nám opět pište do komentářů, my ze správných odpovědí vybereme jeden komentář, jehož autor získá voloňásky a kulich. Tak nezapomeňte, Dresden Invasion 28. února v Modrý opici. Spolu s námi to nejlepší z drážďanské punkové scény. Biersturm, Generation Breakdown a Bad Temp.